Teďka už mi tady chybí jenom žabý princ a aby jsme mu dali hudlana, aby se nám proměnil v nějakého prince. Dobře, tak ne. Oj, no počkej, co jsi říkala? Nějakou žábu, co bys jí dala hudlana? No. Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme farmářský escape, kdy asi jsme pravděpodobně na farmě tohohle toho cvalíka. Ne, že ne, ale trošku mi připomíná takovýho toho strašáka na těch polích, když máte nějaký film nebo pohádku. Jenom není ze slámy. Ale to nevadí, ten pupkáč je divný, ještě k tomu má chlupatej pupík, to je nechutný. Já jsem se trošku bál toho, že Makina řekne, že připomínáme to Vendu na farmě. Jako je pravda, že jako měla to vousy, měla to chlupatou hruď a pupík taky vlastně, tak jako jo Vendo, normálně bylo ti to fakt nemáš to říkat, já, mě by to jinak nenapadlo. Tady kluci se už chtějí dostat nahoru, budeme tady brát balíky slámy. Je, jo, ale to je dobrý, že to nemusíte tam klikat vy, ale že se vám to tam dá samo. Ježiš, jak to je dobrý, to je celkem i originální. Teda jako je to podstatě, jo. Divný a jo, tady máme poslední skvělý. A my jsme jako ve vězení tady, nebo vypadá to tak, jak kdyby jsme tady byli zavřený a já nevím, ještě bych musela skákat, že jo, dobře. A máme tam všechno, ty balíky jsou teda postavený no. Úplně na pěst. No to teda, já chci jenom říct, že mě by hrozně teďko zajímalo. No. Jako, jak se tady sakra objevila ventilačka v dřevěný chalupě. To jako, je pravda. Budete vidíš tu ventilačku, jak je to sakra možný, to takhle velký. To je pravda. Teďka už je moderní dávat ventilačky i dokonce starých dřevěných, nevím co to bylo. Ale, no jako, právě no. Tak jakože něco, asi prostě chce jít s dobou originální, nevím. Tyjo, a celkem dobrý mechanismus, to musel být celku drahý. Na to, jak vypadalo. No. Vidíš, prostě farmaření je dneska jediná možnost, jak se prostě uživit. Nejen, že máš jídlo zadarmo, ale ještě to prodáváš a vyděláváš to extrémní peníze. Teďka vidíš si říkám, že jo, tady můžu... Já skočím rovnou sem dolů, taky mě to napadlo, já teďka koukala, jak se pak tam teprve jako zase zpátky dostaneš, ale dobrý, no jako je pravda, že farmaření, vždycky farmáři strašně berečej, nebo zemědělci, ale přitom no jako v celku si mají dobře, si myslím, a jakože něco nevíde, no bože, tak to je příroda, hod někdy je zima, prostě i kdyby už zima neměla být. Jdeme dál, že jako očividně je stále doma a leží v posteli, protože sakra, to seš furt nemocnej, hrozný. Teďka tady máme dokonce i lasery, že ty bogomaně, to je jako zavorou ten týpek a Mendo asi na ní udělá očko. Mě by spíš zajímalo, co tady tak chrání, když má tady ty lasery. Stračeny, které jsou velice důležité. No fakt. Víš, no určitě nic jiný. No jo, to bych musela měla ještě skákat. No jiný, nic jiného mě jako asi nenapadá, co by mohlo jako až tak extrémně hodně chránit. A vlastně, když umřeš, tak si zase dešel ty lasery od začátku. To vůbec nevadí. Máme 18% za sebou. No, dobrý, tady si počkáme. Co? Proč? Co? Ne, znova zase už po třetí tu laser. Tam jsi měl tlačítko. Aha. Ježíš, farmář, nebo respektive, no ne, to je fakt normálně prostě ten strašák, čum tady ta košile, jo, měl by si koupit to číslo víc, ne, ne tak o 10 čísel. Já jsem to tlačítko právě neviděl. Aha. Má dokonce monokl fialovej a měl, ještě nevím, něco měl na ksichtě, ale nějak jsem si toho nevšimla dál, tady máme dokonce pusená, dobrý, tady dokonce nějaký krmivo a máme tady bludiště v celku, jako takhle to vypadá velice dobře. Co tady? Tma! Ježišmarja, za náma! No to je hnus, ježiš, já nemám ráda, když za náma něco jde. Naštěstí, jak zhasly ty světla, tak jako jste si řekli, to je nějaký divný, to je podezřevé. Vůbec nevím, kam jdu a kam mám jít. Já právě jsem to taky chtěl říct, že vůbec totálně nevím, jako kudy máme jít, možná asi jako, tudy. Možná, jako pokračuje to dál, tak budeme v to doufat, třeba tam je více cest do toho cíle. A třeba asi. Takhle nestečko, to bude sranda. No ne, 27 pro ty vego, chodíme. Škudy, ty to vego, je fakt chaos. Tak to se musí nechat, tyjo, že to je velice dobře propracované. Najednou je světlo. Ty vogo, čum, počka, škoda, ale čumte, ono to jako
celkem krátký, ale asi pravděpodobně se tady šlo dát kratší tudy. A my jsme šli doprava, takže jsme to celý obcházeli. Jasný, takže dvěma způsobama jsme se sem mohli teda dostat. Tak jsme dementi. No a tak to se stává, teďka že jo? Teďka mi přijde, že je v celku nově daný to, že když máte tyhle ty věci, co musíte dávat jakoby na to správné místo, abyste to jako, abyste se prošli, tak teďka je tady dost častý dělaný tohleto, že vlastně vy tam ani nemusíte to pokládat, ale že se vám to tam dá samo. Nevím, čím to je, možná tím, že většina lidí to začalo ochcávat a vzali si jenom jednu věc a ne těch pět. Tím to bude. No, určitě. Možná prostě jo. Začal být populární Iris styl, no. Pravda, Iris styl. A bohužel většina lidem se to asi jako nelíbilo, takže prostě začali dělat tohleto automaticky, že prostě to musíš tam dát. Tady si vezmeme teda klopatu a jdeme teda kopat něco, nějakou díru. Ok, tak to moc nebylo. A proč jsme teďka nejdou v hradě? Vůbec nevím. Ten týpek asi bude nějak velice, velice bohatý, že má hned vedle hrad. Nebo aspoň to tak vypadá, jo? Že to je prostě takhle dlážděný a ta... A prosím tě, můžeš mi říct, co je to tady ve vzduchu? Já bych řekla, že to bude... Nevím, nevím. Letající dřevo. Magické letající dřevo to je. Magické letající dřevo. Láva, to nesmí chybět. To nás jako vybustí, nebo tam nesmím, jo. Jo, prostě lítáš. Lítáš jenom, jo? Je. Dobře, jdu jenom teda dopředu. Jdu jenom dopředu, jestli spadnu, je to tvoje vina. Ale dobrý. Teďka máme padající most, který určitě někdo bude křuplej, ano. Sakra. Dobrý, fuh. Dobrý, teďka to je celkem dost oblíbený, bych zase řekla tyhle ty mosty. Tady máme kamínky, dobrý. Krásně jsem si, že bych si spálila zadek, ale... Tak jako proč ne, že jo? Maky a máme tady spálený zadek. Spálený zadek, no nebo by se mi dali aspoň pryč ty chlupy, no to by spíš potřeboval Venda. Tady máme nějakou kladku, po který teda jdeme nahoru na laně. A máme tady dokonce i řeku, takže přímo tam, kde byla ta láva, tak je i voda a čekáme tady na kládu, po který teda můžeme jít a skočit po letnínu. Já jsem si říkal, na co tu čekáme. Na tu kládu, která tam že jsem umřela, protože jsem tam nedoskočila. Teďka už mi tady chybí jenom žabý princ, a aby jsme mu dali hudlana, aby se nám proměnil v nějakého prince, dobře, tak ne. Uj, no počkej, co jsi si říkala? Nějakou žábu, co by si dala hudlana? No. No tak si cídej, no. Ona tam je, no ona tam fakt je hustý. Prosím vás, nikdy žáby nedávejte pusu, jo. Tak to je hrozně vyláčím, teda to ty boží, akorát nemám vážně ty ruce, všimli jste si? No to je jedno, to je takový ještě jako takový polopulec, nebo nevím. Polopulec? Co to bylo za název? Polopulec? Teďka jsem se koukala po dlouhý době na Percyho Jacksona, takže vlastně vám tam říkají, že to je polopulec, tak tohle je polopulec. Je, Maky, střílej po nich. Ti jdou jenom z jedné strany, v klidu. Ne, ze všech možných stran. Jo, já čumím jenom na jednu. To možná nebyl dobrý nápad, ale dík, že jsi mi to řekl. My v podstatě jako střílíme mrkev, kterou jsme mu tam jako ukradli, nebo jak to mám jako chápat? Kterou asi on jako vysázel a my jsme ji měli možná sklid. Oh, mám to. Já taky. A máme tady jeho barák, že bychom šli do jeho baráku. Jo, my jsme to obešli, jasný. A tady dokonce pasti. A máme tady teda i barák a tamhle je klíč, že budeme potřebovat. Ale očividně už nám to ukazuje, kde prostě je. Jo, sem potřebujeme klíč. Sem se nedostane, musíme najít klíč. Nevím, kde bude, jestli vůbec nějaký bude. Zkusíme jít tady úplně za tu druhou druhou stranu baráku. A vypadá to, ano, je tu. Já už jsem si říkal, jestli náhodou nebude v někde v roští. Jo, taky mě to ale napadlo. Bohužel nemůže mít hlavním vchodem, protože bych to nasvědil, že jo, samozřejmě. Takže půjdeme sklepem, do kterého bych v životě nestoupila, většinou se odsaď utíká. Dobrý, máme tady, jsme tu. Jo, nechoď po tom dřevěným. Jasně, to se propadnem. Jo, propadnem se, přesně tak. Tady máme nějaký... Co tady bude? Já nevím, teďko vypadá, že jsme šli méně vykrást banku, jo. Že tady je tolik laserů, nebo diamanty. To asi ne, ale taky jako možnost, že jo, tady si... Co je nejlepší, nebo vtipný, když umřeš, tak ono ti to tam napíše tip, že prostě neumírej, lol. Jako, kámo, tady dobrý, prostě výtah, do kterého se můžeš dostat zase do té jeho
My se můžeme dostat do kurníku. Slepice jsou na bydílku a jsou tady rozkřáplá vajíčka v tom, v platíčku, jo. Plato dobrý, pro šestci, no. Většinou takhle ale... jenom s tou zákrytkou, ale dobrý. Jako, Berto, ale pozitivně, Maky, dneska jsou vajíčka drahý, tak to si jako vem jsou určitě. Vajíčka, a teďka si říkám, po čem jako máme skákat. Po skořápkách? Jo, po skořápkách a žloutkách. Šikriste. Rozhodně prostě nesmíte skákat. Jinak ale musí se nechat, že teda ty vajíčka vypadají, kdyby to byly nějaký křepelčí, jo? Že jsou tak malinký, ne? Anebo to jsou fakt extra eskový nebo od mladý slepice. Maky, a máme tady prosátko čuník, to je Venda, to je pašík. Ty seš blbá. To je pašík, Vendo. Prej, to je Venda, jo, je to pašík, ano, přesně dá. To je pašík, přesně tak vypadá. Koukáme na městečko Záhad, tak, počkej, to prase umřelo? Ne, no možná jo, my po něm musíme... To je morbidní, lidi. Vemte si, že prostě to prase si chce spát. A vy prostě k němu přijdete a instantně do něj prostě na něj budete skákat. A sakra, prosím, co je tohleto? To taky nedělejte. Já mám jezdit? Joha, já mám jezdit. Jo, skákat Maky, nemůžu, okej. Okay. Uděláme si fotku v traktoru, pojď. Jo, jo, okej. Okay. Krása. Teď jste jít v traktoru? Já jo. My jsme měli tady, babička s dědou ho měli, já musím říct, že to bylo vždycky jako mega cool, ale teda ten hluk je hroznej a ještě k tomu, jak to jezdí pomalu. To je takový jako děs, ale jako je to takový něco, co by člověk mohl jako měl zkusit jednou za život, jaký to je v tom sedět. Pokud teďka uslyšíte nějaký divný zvuk, tak je to stíhačka, ale naštěstí je dal... Ko? A já jsem spadla. Já taky. Tam to z ničeho nic začalo klouzat, což nechápu proč, když tam nebyl žádnej, a všichni jsme tam spadli, jak tak koukám, žádnej let, nic, ale vypadá to, že to je jako v celku dlouhá dráha, takže ji musíme dát. A nebo, nedá se toho chcat. Chtěla jsem to zkusit, jo, napsal mi to tip, nepadej. Chtěla jsem toho chcat, bohužel to nefunguje, takže to prostě musíte dojet, ale to by to tam muselo ještě doskočit, že? A mi mě přijde, jak kdyby to klouzalo, nebo já nevím, je to taky trošku divný. No je to divný, ale vy už jste daleko, ne? Já už koukám, že tamhle už jedete, tak já mám pokus číslo 10 asi, nevím. Ale chybí nám posledních 5%. Tak prostě jako musíme to dát, že jo? Jo, naše jízda v traktoru prostě musí jízda v traktoru, no jako jo, teda mě tak divně jako jede. Jo, tady tak klouže, tak to jedu pomalu. A mě teďka čumte, jo, jedu popředu a vlastně se mi to furt točí. Já jedu, jak kdybych jela pozadu, jo, ten traktor jede. Dobře. Teďka už jede zase rovně, jel mi po straně, jo, prostě, nechápu. Nevím, co se stalo, ale dobrý, jsem tady. Jo, čumte, zase jedu prostě po straně, dobrý, nebudem se tím zatěžovat. Už jsme skoro na konci, Vendo, dojel 100. Ano, jsem tady. Skvělý, nesmím spadnout, nezastavujeme. Máme zpoždění. Říš si dobře. Dojeli jsme do cíle. Tak to byl pěkně blbý konec. Nevadí, máte, mohli jste tady dokonce. Aho, Venda má nejlepší čas. Oh. 13 minut. Ne, počkej, sorry, nejhorší. Ne, tak to nechápu. To vůbec jako nesedí. Tady týpek má 9 minut a vedle to je 30. No to je vůbec. Nemají to vůbec seřazený, takže nebudeme se nad tím přemýšlet. Tady jsou další. Většinu z nich jsme asi hráli a Tycoon hrát nebudeme. No, upřímně bylo to trošku povinerní a asi podruhé bych to nehrála. Zkusíte si to zahrát. Myslím si, jako, že ta jízda za tím traktůrkem byla asi jedna z nejvíc zajímavějších jízd, co jsme hráli v Robloxu, protože to bylo takový děs. Ale dobrý, máme to za sebou. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Ciao.